Trošku dopředu. Dobrý, a ten druhý? Ten je dobrý. Jo, ten je v pořádku. To ty zase zavní mysli tohle. A jo, no. Stále mě ručku. Jak vody, jste tátu. A co jako? Já bych zapomněl. Nevadí, pokus číslo 2. To dělal na schvál snad. Ty jsi idiot. Prostě jel. A ještě ten výraz toho. Jako co je? Že ty... Moc? Počkej. Tamhle to už je nějaký na srdečku. Dobrý, no. Pořádně to zatáhni. Pořádně to zatáhni. Pořádně zatáhni. Přijde pořádně. To ten utíká. Proč nejde? Četnu to chcíplo. To je debil. Ale držej se, co? Ty vole. Dva na sebe dám. To jsou smrdí. Oni jsou přilepí k těm pneumatikám. To kikslo. Taxikář, táci, pojď. To je blbý na schvál. Už to odjistí. Kámo, máš tam přilepený asi. A už to netrápil, kámo. No, asi stačilo. A je tam přilepený. Není, ne. Ty asi ty přední kola, jak musí táhnout, že ten zadek, jo, No, co? jasně. To je na klouže. Smrdí ty táci, no. No, to je netropálení, to je v prdeli, ty jo.